nejdřív se zeptám, když jste se stal ambasadorem, co pro vás na tom bylo nakonec nejtěžší vlastně na celý té hodině? Tak nejtěžší bylo v podstatě se vcítit do té role učitele, protože přece už jsem 15 let z té role vypadl, ale děti jsou pořád stejné, byť tedy musím poznamenat, že přeci jenom ta pohybová aktivita u nich trochu upadá. Bylo to na některých dětech vidět, protože v minulosti nebyl takový problém, například aby se páťák trefil do koše z místa bez rozeběhu. Dnes jsme viděli, že někteří mají problém s samotným balónem. No a já bych chtěl právě podpořit, abychom viděli, že ta aktivita a ta učitelská profese, že si zaslouží prestiž, zaslouží si podporu a proto musíme jít příkladem. Děkuju. A teďka zpětně, jak byste svoji hodinu zhodnotil, protože každý učitel vlastně po hodině nějakým způsobem reflektuje a říká si, jaký to teda bylo, tak jaký to bylo pro vás? Tak splnilo to účel, který jsem chtěl, dokonce se vtěsnal do toho časového limitu. U tělocviku je to obzvlášť problematické, protože to musíte přizpůsobit té momentální kondici těch žáků, vzhledem tomu, že jsem ji neznal, tak samozřejmě jsem měl nějaký plán, ale měli jsme tady i takovou tu zahřívací fázi, hlavní náplň hodiny a je takové to zakončení a vydýchání, takže si myslím, že se mi to povedlo a doufám, že dětem se to aspoň trochu líbilo. A co vnímáte jako nejtěžší na učitelské profesi? Teď jste si to vyzkoušel po 11 letech, což je dlouhá doba, tak co jste dneska cítil jako těžkou věc? Tak to je stejné, motivovat děti. Motivovat k tomu předmětu, aby je to bavilo a je vidět, když je to chytné, že k tomu mají jiný postoj, než když prostě k tomu mají odpor.